Dnešní den v Praze ve zkratce. Začali jsme na Orloji a pak jsme se přesunuli do Paládia a obdivovali jsme tyhle dorty. Podívejte na ně, abych je sežrala všechny. No, potom jsme se přesunuli do Kaprovy ulice, kde jsou fancy fries a dali jsme si hranolky s trhaným hovězím masem. Lidi, to vám bylo takový žrádlo. Venku byla strašná zima, takže jsme se fakt rádi zahřáli. A toho sírečku na tom dala bych si hned. Pak jsme se přesunuli do Chocostory, kde nám ukázali, jak se vyrábí bombony. Bych snědla taky. A tady jsem obdivovala tenhle jednorožčí dort. Koukejte na něj. Vypadá fakt dobře. No jo, dneska jsme spíš obdivovali, než jedli. Neva. Není každý den posvícení. Ale pak jsme zavítali do muzea ocelových figurín. A viděli jsme Optima Prima, Bumblebeeho. Pak jsme... Tam byly takhle ty auta ocelový a mohli jste do všeho vlízt, ale do všeho, co tam bylo, jste mohli vlízt nebo si to ošahat, což jako jinde vám nedovolí. To mi přišlo jako fakt super, že jinde vám to nedovolí a tady fakt můžete sednout si do toho auta, natočit se v tom, vyfotit, jak chcete. Takže jsme tam s Jardou vlezli a Jarda mě jakože povozil, ono to samozřejmě nejezdí. Tady jsem se nějak tak snažila vlízt na motorku, akorát mám asi krátký nohy, to jsem nedosáhla vepředu na ty šlapky. Nevadí. A to pak budete mít v jiném videu, to muzeum. Tady jsme opět jen obdivovali zákusky u Černý Madony, nebo spíš slintali na sklo. Ne, a tady nám pan zahrál na skleničky, šikovnej byl, hele, šikovnej. Já jsem původně myslela, že prodává šampaňský a on na ně hrál, neva. A zakončili jsme to bubble tea, to už jsem jako neodolala, ta bubble tea, tak jsem si ho jako dala tady v Paládiu. A tím jsme zakončili dnešní den a jeli domů. Já myslím, že se to povedlo. Nějaký zážitky úplně super máme.